odpoledne. Já bych vás děkuji teda za pozvání pořadatelům a ráda bych vás seznámila s dalším takovým komplexním programem, projektem obce Hostětín v Bílých Karpatech. Předesílám, nejsem starostka a nemohu být, protože já jsem v Hostětíně. Nebydlím v Brně, kde jsem zastupný. Ten projekt vám ukážu z pozice nevládní organizace Ekologického institutu Veronika, součástí Českého svatokázu přírody, pro který už 20 let pracuju. A další si najdete na www.veronica.cz. Budu mluvit o malinké obci v Bílých Karpatech, v biosférické rezervaci chráněné krajinné oblasti, v kulturní krajině, která, tak jak ji známe, je vytvořena člověkem, stvořena pestrou mozaikou luk, lesů, zahrad, sadů, extenzivních. Hostětín leží tady, na hranicích československých. V době, kdy Veronika začala v Hostětíně pracovat, moje organizace, tak teda to bylo prostřed republiky. Tak teď je to jinak. Ale potvrzuje se možná to, že jak jsme studovali si fyziku a když jsme mluvili o košické fyzice, tak jsme si říkali, že tam je cár daleko pánu vysoko. A tady je to taky tak a tudíž se lidé více asi spolehají na sebe a pak se tam mohou být zajímavé věci. Ta obec Hostětín, možná jste některé už slyšeli, je známá takovou logikou koncentrací ekologických projektů a vůbec to tak nebylo naplánované. Nikdo nevymyslel projekt ekologizace Hostětína. Začalo to hledání na začátku 90. let hledáním řešení pro problém, který jsme dva stavební uzávěra v důsledku toho, že tam nebyla kanalizace a Hostětín leží na Dunárenskou nádrží, nebyla tam čistírna, takže ortel velmi zlý pro obec, takhle jako ještě odlehlou, nesmí se tam stavět, čili mladí lidé můžou stavět, si domy zlepšovat, domy svých rodičů a tudíž se odstěhují. To řešení se našlo i díky spolupráci naší nevládní organizace nebo občanského sdružení s obcí Hostětín v kořenové čistírně odpadních vod, která v kontextu toho, o čem tady dneska mluvíme, kromě toho, že čistí odpadní vody, tak je zajímavá tím, že tam nejsou žádný dráty. Ta záležitost funguje pouze na... Není tam žádná elektřina. Funguje díky činnosti mikroorganismů na kořenech rostlin a gravitaci. Ještě krátce zmíním to ovocnářství. V Bílých Karpatech, říkala jsem, že tam jsou extenzivní sady, vždycky tam byly, vždycky byly zdroje obživy. A též to jako na první pohled nesouvisí s tématem dnešního odpoledne, ale zase díky spolupráci řady partnerů se podařilo v roce 2000 v Hostětíně spustit moštárnu, která dodává v biokvalitě mošty do distribuční sítě. A tady vidíte vyfotografovanou po roce 2009, kdy na její střeše velkému termickému kolektoru přibyla ještě fotovoltaická elektrárna. Budu o tom ještě mluvit. Tak, moštárna dělá jablek moští. To říká tento obrázek. Já k tomu dodám, že příští neděli, tuto neděli vlastně je tam jablečná svatnice. Také se tam ovoce suší, anebo s tím teď zdržovat, přijďte se podívat, suší se teplem, který vzniká spalováním dřeva, takové tradiční sušárny. Tak,
A my se tady bavíme o energetické soběstačnosti. Hostětín v roce 2000 dospěl k tomu, že má centrální výtopnu na biomasu, která zásobuje celou obec. Je to 250 obyvatel, asi 80 domů. Proces, kterým se do tohoto stavu Hostětín dostal, byl velice dlouhý a velmi se o to zasloužila paní Jirka Knotková, nositelka ceny Josefa Vavrouška a tehdy okresní energetička, dneska ředitelka energetické agentury ve Zlínském kraji, která v průběhu 90. let nechala zpracovat koncepci, energetickou koncepci, která počítala s obnovitelnou využití obnovitelných zdrojů energie na území celých Bílých Karpat a identifikovala ve vesnicích Bílých Karpatech 32 projektů, kde by se dalo spalovat dřevo tamní, snad lese, odpadní dřevo, sláma, tehdy se ještě mluvilo o seně, víme, že to není tak jednoduché nebo tak příznivé. To byly roky 95-96, starostové začali hledat financování pro tyto projekty a zároveň s nimi do toho území pronikla plynofikace Moravského venkova a v roce 2000, když projekt v Hostětíně byl vítězně završen díky velké práci starosty a celé té naší svity nevládní, tak všechny ty ostatní obce už byly plynofikované. Teď se někteří vrací ale to jsou smutní a já jim říkám, však si ten plyn nechejte na vaření, ono to je takové jako docela v dnešní době pohodlné, když je na čem jednoduché vařit. Topit se dá v lese určitě lépe dřevem. To dřevo tam bylo vždycky tradiční, není to nic neobvyklého. V hostětinské výtopně, která má výkon 300 MW, nebo nominální výkon kW, se spálí asi 700 tun odpadního dřeva, které se tam dováží zejména z dřevo zpracovat, z pily nedaleké jako odpadní dřevo a ta transportní vzdálenost je tak asi do 6-8 km. To, čím přispívá tato výtopna, kromě tepla místní ekonomice, je nejen tady jako odbytiště pro to odpadní dřevo, ale také to, že místo milion korun, asi 1 200 000, které obyvatelé zaplatí ročně za teplo, místo, aby to šlo někam, kam si, jeden pan starosta mluvil o vysavači na jednu stranu, pak jsou ty vysavači jako na další strany, tak tyto peníze zůstanou v regionu. Nezůstanou v kapsách hostitelských obyvatel, nezůstanou starostovi, tou, které pile, těm, kteří zpracovávají dřevo, ale zůstane to v tom území. Počítali jsme parametr, který se jmenuje lokální multiplikátor, ze kterého z toho výpočtu vyplývá, že každá takhle investovaná koruna v tom regionu, díky tomu, že ti lidé, kteří ty peníze dostanou, také utrácí v regionu, tak vytvoří další asi korunu 30. Ten projekt byl zajímavý z mnoha ohledů, mimo jiné svým financováním. Tak dlouho se o něm jednalo a zajímala se Světová banka a rakouské banky o velké projekty v České republice, až jsme dospěli do stádia, že se k tomu projektu hlásila nizozemská vláda a ten projekt v Hostětíně se stal jedním ze tří českých projektů, které testovaly kyotský mechanismus na ochranu
klimatického systému v Zemi, jmenuje se to Activity Supplementary Jointly. Tu investici si mezi sebou podělil český stát a Nizozemí. V Hostětině je dlouho už tradice využívání sluneční energie. My se tam jako nevládní organizace přišli v 56. 7. roce s inspirací rakouskou, stavěním svépomocných solárních systémů na střechách soukromých domů. Je jich tam asi 10 takhle postavených na těch 80 domech. Nejsou tam jenom tyto loutech systémy svépomocné. Na jednom domě, budu o něm ještě mluvit, je fasádní selektivní kolektor a viděli jste na Moštárně na začátku. Na Moštárně jsem vám předtím ukazovala, že tam 340 metrů velkoplošný, taky selektivní solární kolektor. No. A toto je asi centrální obrázek té dnešní prezentace, který má ukázat, jak moc je dnes Hostětín závislý na obnovitelných zdrojích a jak moc teda je soběstačný, vzhledem k tomu, že ty obnovitelné zdroje jsou v podstatě z regionu. Ten obrázek ukazuje, že v roce 1900 do poloviny minulého století se v Hostětině samozřejmě vařilo a topilo dřevem. To je ten zelený sloupeček obnovitelné zdroje energie. Potom obec začala dohánět vesnici a začalo se do lesa vozit uhlí, nebo tam, kde jsou dřevo dostupné. Čili to je ten rok 1960. Jo. Obec byla začuděná, nedalo se tam dýchat a minister životního prostředí Benda začal čistit ovzduší v českých obcích elektrickým vytápěním, čili přeložením té špíny někomu jinému a fosilní závislost Hostětína tím pádem vznikla, protože spoustu lidí na ty přímotopy nachytali. Jo, to je ten rok 94. Oni někteří si vyházeli na to konto ústřední topení. No a pak teda jsme tam přišli takový ten srandovní posuneček, tady tento je ty první solární systémy a ten rok 2010 už ukazuje, že se vracíme zase do normálního stavu, kdy prakticky 90% teplé vody a vytápění je zase obnovitelné. Tak jak to tady vypadá v roce 96, tak to je jako bohužel současný stav mnoha maďarských, slovenských, ukrajinských, bulharských, rumunských obcí. Jo. A je legrační, že v bohatých obcích Korutan a Štýrska například dřevo nikdy nepřestalo být tradičním zdroje, včetně semláci si ho nenechali vzít, tak tam to vypadá spíš takhle. No. Tak tady ještě rychle k tomu využití slunce. Kromě těch termických zdrojů dneska v Hostětině existují už tři fotovoltaické elektrárny. Jedna je tady na té Moštárně, která patří dneska SRO, ale založili občanská sdružení. Ta fotovoltaika je viditelná přes naši stránku, její výkon nebo výroba na internetu. Tady je druhá elektrárna, která je u Výtopny. Obě ty elektrárny mají velmi zajímavou vlastnickou a investiční strukturu a genezi. Na Moštárně to z nadačního jmění zaplatila nadace Veronika. Tato větší 50 kW elektrárna, její majiteli jsou obec Hostětí, nadace Veronika, nadace Partnerství a nadace České architektury. Jestli se ptáte proč, je to proto, že nadace mají takovýto poklad, endowment, z jehož výnosů dávají granty.
nám, nevládním a obcím a podobně. Jelikož peníze v bance přestali vynášet, tak ty nadace v dobré víře využily zákonné podpory výkupu elektřiny z obnovitelných zdrojů a to svoje naleční mění investovali do těch elektráren a díky tomu teď jako mají poněkud vyšší zisky z toho nadačního jmění, i když tato elektrárna, kterou teď vidíte, byla spustila až v roce 2011, dopadla na ní solární dána, všechno možný, tak stejně pořád ty nadace z toho mají ještě nějaké výnosy. Tato elektrárna vyrobí ročně asi dvojnásobek elektřiny, co spotřebuje výtopna. A samozřejmě v jiné době, výtopna pracuje pouze v chladném půlroce, takže to nejde přímo. Nicméně tak to jako komplexně neříct, že v té roční bilanci ta výtopna využívá pouze jako tady, obnovitelnou elektřinu. Když se podařilo v Hostětíně vybudovat tady ten jako zajímavý komplex, moštárna, soláry, osvětlení, tak se zdálo, že nad tím má stát nějaké vzdělávací dokumentační středisko, které bude šířit povědomí, chyby, úspěchy těch projektů. Tak naše organizace tam v roce 2006 dokončila stavbu pasivního domu, který využívá jak ty příslušné technologie pasivních domů, tak taky obnovitelné materiály, jako například tady jsme učili firmu Kanska dávat na střechu slám jako dodavatele. Samozřejmě rekuperace a nejsme tady kolem pasivních domů, ale je to velké a důležité téma. Zmínila jsem, že i osvětlení v Hostětíně je předělané tak, aby šetřilo elektřinu a navíc nesvítilo zbytečně do nebe, čili eliminovalo světelné znečištění. Zatímco ty ostatní projekty byly velmi namáhavé a vždycky u nich muselo stát hodně lidí a přežít všechny ty nepřízně a slabé chvilky, tak tady byl trošku zázrak, protože firmě Philips se zdálo, že by bylo šikovné, aby jejich světla byly v tom zajímavém komplexu, tak je obci věnoval. Ta svítidla, jako všechno ostatní, tu výměnu práci zaplatila obec. Tady jako jinde vzděláváme, zveme lidi a lidi se přicházejí podívat a poučit a podebatovat a uvidět, co se tam udělalo blbě a co dobře. Tež jako děti tam soutěží, máme zvýzkouce od Valiku. Doktorandiam tak chodí se bavit. Veřejnost se chodí bavit, naše organizace má jedno z hlavních poslání ochranu klimatu, toto je číslo, to je koncentrace CO2, která by snad mohla být taková, že bychom se tady, jak říkal pan Smrč na začátku, že by to jako nebyl úplný konec, ale zdá se, že 350 nestačí a stejně jsou 400. Tak tam se přijde do biopenzionu. Pan starosta Kazda má 11 000 tun v Hostětíně, 1200 tun CO2, které se díky tomu, co se stalo, nevypustí. A ten dům tam není započítaný, protože ten se nevylepšoval, ten tam nebyl, ten tam přibyl. Jeli 12 tun na hlavu v České republice emisí CO2, tak tímhle jakoby polovina Hostětína nevypouštěla nic, takže vidíte, že plně normálními opatření, že se topí dřevem, ohřívá trošku sluncem, je dobrá čistě odpadní vod, se dají emise CO2 snížit v obci na polovinu. To tam není doprava, to je žádná spotřeba, jo. Jde to, jako toto má ukázat, že to jde. Tam není žádný akvapark, nic by nemuselo být, to je jako rizí infrastruktura obce. Tady je taková ilustrace
nikdo zatím není sám, jako ty projekty, aby se dařily, tak jako by je neměl nikdo tendenci podepisovat, to jsem udělal já, jo. Vždycky je to nějaká spolupráce, my jsme to tady jako vždycky, jako jak jsme se to snažili prakticky ukázat. Samozřejmě, že vždycky je jeden, dva, kteří to táhnou, ale jako nejde to tak samotné. S tím to nebudu zdržovat, těch projektů se snažíme ukázat, co to po všech stránkách přináší, ty peníze do regionu, pracovní místa, čisté ovzduší, na místě jako ochranu klimatu globálně. Tež se nám dostalo nějakých cen, za které děkujeme. A samozřejmě přes všechny ty významné ceny, to, že Hostětín v roce 2010 navštívil Prince Charles, je v oblasti zázraků neopakovatelný, ale co si to určitě znamená, podplatit zjevně nešel a to jako nedokázali. A není to odměna pro nás nebo pro všechny, kteří tam měli provázet, ale je to jakýsi signál této zemi, že některé myšlenky jsou opravdu jako oprávněné a je potřeba na nich pracovat. Jo. My jsme začali té naši celé, musím říkat, no, vymysleli jsme takové motto, je kam jít. A to je kam jít neznamená pouze, že byste se měli zajít podívat do Hostětína, ale že chceme ukázat na práci všech těch lidí, že hledáte-li, co s odpadními vodami, je kam jít, co s topením, s bydlením, ta cesta tady je. Já si můžu pustit, ale je to jenom takové minutové opáčko, asi komu tím, co uteplo, tak zkusíme. Minuta stačí, ale není to ono, je to lepší na déle.